Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak vypnout komentáře u vašeho videa na YouTube. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme aplikaci YouTube a přihlásíme se k našemu účtu, na kterém jsme video, u kterého komentáře chceme vypnout, zveřejnili. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, v pravém dolním rohu klikneme na ikonku našeho profilu, tímto se zobrazí náš účet a zde vybereme položku Zobrazit kanál. V detailu položky Zobrazit kanál následně vybereme možnost videa a najdeme si dané video, u kterého bychom komentáře chtěli vypnout. Poté, co máme video vyhledané, kliknutím přejdeme do jeho detailu, tímto se nám zobrazí detail našeho videa a zde klikneme na položku Komentáře. Následně se nám zobrazí položka komentáře s komentáři, které už jsou u daného videa. My zde klikneme na ikonku pro nastavení a v detailu položky nastavení už můžeme vidět možnost komentáře. Na tuto možnost tedy nyní klikneme a zde vybereme položku vypnout. A nyní, jak můžete vidět, když někdo bude chtít komentovat naše video, už tuto možnost nemá, jelikož jsou komentáře vypnuté. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.